den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na můj video. Dnes budeme dělat úžasně dobrý, super bombastický recept, ale který je oblíbený všude na světě a jsou to grilovaný kuřata. A dokonce v tomto videu já vám ukážu, jak grilovat kuřecí prsa, ale taky jak grilovat kuřecí stehna. Že ty dva druhy masa, oni jsou trochu odlišní a každý vyžaduje jeho trik, tak, aby to chutnalo bombasticky. Poté jdem rychle to připravit. První věc, co musíme udělat, je, aby jsme připravili tu marinádu. Že marináda je velice důležitá. Ona přidá k tomu kuřecí maso velice dobrá chuť, to je první věc. A druhá věc, ona to prezervuje, aby se to neskazilo. To znamená, já typicky vezmu ty kuřata, udělám tu marinace, zabalím to a dám to do lednice a to mi tam vydrží 1 týden. A typický den já přijdu z práce, vytáhnu 2 kusy kuřata z té marinády, zbytek nechám v lednici a ty 2 kusy budu grilovat a chutná to bezvadně. Ta marináda, co já vám dneska ukážu, není žádný extrém, ale je velice dobrá a vždycky mi to chválili. Já to nazývám taková passepartout marináda. A na to budeme potřebovat tyto ingredience. První, co budeme potřebovat, jsou to ty kuřecí maso. A tady mám já připravený ty stehna. A typicky já to kupuju, že mám horní a spodní stehno jako 2 kusy. Důležitý, aby tam byly ty kosti a aby taky byla ta kůže. To k tomu přidá úžasnou chuť. A tady mám kuřecí prsa, ale to nemá ani kosti, ani kůže. A pak já používám na to olej. Já používám slunečnicový olej, protože je škoda, aby jsme dali nějaký dražší olej, to znamená slunečnicový olej. Pepř je velice důležitá, nastrouhaná cibule, česnek, šťáva od citronu. Šťáva od citronu, ona zjemní to maso. V případě, že nemáte citron, já párkrát místo citron dám taky bílej jogurt. Sůl a paprika, sladká paprika. Tady jsem jenom nastrouhal tu cibuli, tady jsem rozdrtil ten česnek se solí a teď všechny tyhle ingredience zamíchám dohromady. Marináda je hotová a je velice intenzivní. Jo? To musí všechno být tam extrém, protože všechno tohle přijde kolem ty kuřata. A teď já jenom vezmu takhle ty kuřata a dám to do ty marinády a zamícháme to. Maso teď můžeme nechat marinovat v lednici maximálně týden a teď je na vás, do čeho to dát. Všeobecně já nemám rád tyhle mísy, protože se mi to nevejde do lednice a já používám takový, se to jmenuje ziplock anglicky, to je sáček, který má zip a ono to vezme míň místa. Jo, to znamená, tohle je takový velice praktický a to já vždycky dám do té lednice. Nezapomeňte, když budeme grilovat, vždycky musíme to maso vytáhnout a nechat aspoň 2 hodiny venku na pultě, aby dostal teplota pokoje. A teď jsme připraveni grilovat. A proto grilování to je velice jednoduchý, jenom musíme si uvědomit, že ty stehna, kuřecí stehna, mají kost tam. To znamená, se budou dělat díl než ty kuřecí prsa, kterým tam není kost. A typicky já dělám ty kuřecí stehna 15 minut na každá strana. A kuřecí prsa stačí, já to dělám 7,5 minut na každá strana. To znamená, já vždycky začnu grilovat s těma stehnama a pak, když jsem připravený to otočit, tak já přidám ty kuřecí prsa. A když grilujeme kuřecí stehna, tak nesmíme mít přímý plamen. Protože ty kuřecí stehna mají tu kůži a jak ta kůže je tučná, tak ten tuk začne padat a když je tam plamen, tak udělá to větší plamen a spálí ty kuřecí stehna. A to není dobrý. To znamená, vždycky, když já dělám kuřecí stehna, je to na nepřímý oheň. A dělám to tak, buď mám ten oheň z boku,
A nebo jestli máte například uhlí, tak dáte to jenom na půlka toho grill a dáte ty kuřecí stehna tam, kde není to uhlí. A nebo když máte beztah plamen ze spoda, tak použijete, to je taková miska hliníková, dáte to nad tím ohněm a potom, když ten tuk bude padat, tak on spadne ne na oheň, ale na tu misku a tím pádem nejsou plameny. Jestli náhodou se vám budou dělat plameny, tak je dobrý, aby hned jste to zhasli a použijte tenhle sprej, v tím mám jenom studenou vodu a opravdu to hodně pomáhá. Velice důležitý, až končíme ty kuřecí prsa, musíme je přikrýt, ale velice dobře, protože to zase pomůže, aby ty kuřecí prsa zase byly šťavnatý. Jo? Znamená, dobře přikrýt, já používám alobal a dobře to přikrýt. Co to grilování mi začne končit, tak teď já připravím 2 omáčky, co já strašně mám rád. Jedna omáčka mám rád s těma stehnema, protože je to takový chutnější k tomu, a ta druhá je taková jemnější a to mám rád pro ty kuřecí prsa. Pro ta ostřejší omáčka budeme potřebovat půlka majonézy a půlka kysená smetana, rozdrcený česnek s solí a potom jakákoliv bylinka, co vy máte rádi. Já například dneska jsem do toho chtěl dát saturajka. A ta druhá omáčka je o moc jemnější, ale velice dobrá a sladká a to je, do toho budeme používat nějaká hořčice, já používám Dijon hořčice, ale vy můžete použít jakoukoliv hořčici máte rádi a k tomu čerstvý, dobrý lokální med. Aby to maso bylo velice dobrý, je moc důležité, aby jsme to nechali odpočinout těch 10 minut. A podívejte se, jak to vypadá. Tohle je úžasný, je super dobrý a opravdu je velice rychlý. Já k tomu mám samozřejmě ty omáčky a velice dobrý je k tomu servírovat meloun. Tohle je potom takový lehký a letní jídlo a každej to má rád. A teď musíme zadržet tu tradici a já to musím ochutnat, abych vám vysvětlil vůbec, jak to chutná. Dívejte se, jak je to měkounký. A šťavnatý. Tohle je super, já mám moc rád stehna, to je úplně perfekt. K tomu já mám rád taková ta ostřejší omáčka. Já to jenom tam budu dipovat. A teď to ochutnáme. Lahůdka. Absolutní lahůdka. To maso je trochu tučný samozřejmě, protože jsou to ty stehna, tam je ta kůže, ale tam trochu cítíte strašně málo. Ta marináda, jo, to maso je opravdu má jinou chuť, než jenom kdyby jsme měli kuřecí maso. A to omáčka k tomu.
to je úplně bombastická. Opravdu, tam je cítit ty bylinky a jak je to takový krémový, absolutně suprový. A teď zkusíme ty kuřecí prsa. Krásně se to řeže. Dívejte se, krásně měkký, šťavnatý vevnitř, jo? To je velice důležitý. A já to budu dávat do ten honey mustard sauce. Maso, šťavnatý. To je tak důležitý, když budeme dělat ty kuřecí prsa, aby zůstaly šťavnatý, aby nebyly suchý. A tahle omáčka, no to je super, to je sladký, tam je ta horčice, to opravdu krásně doprovádí to maso a je to absolutně bombastický. Děkuji, že jste se dívali na moje video a já vás zase uvidím příště s novým videem.